co? Nazdárek, šroubek. Jdeš na tu slávu, co ti přichystali na večer? Ani náhodou. Vítání hrdiny 21 salvami před celou admiralitou, děsná zívačka, šroube. Budu jako vždycky dole v kantýně s obyčejnýma mechanikama. No, uvidíme se tam, příteli. No, jasně, so. To je frajer. A vítej doma, synu. Všechny naše medly vypatřili tobě. Bůh vám žehnej, otče. Jak je to, Míkovi? Vychřesal se z toho, brzy bude zase jako rybička díky tobě. By se dával svoje hulůška den co den, noc co noc, držel zo za ruku a předčítal pohádky. Znáte mě, udělal bych cokoliv, abych se vyhnul večeři s admirálem. To je frajer. Tak jsi zvrátil, hrdino? Jak jinak, když tu na mě čeká někdo. To ti tak věřím. Co děláš v poledne? Ještě nevím, proč. Kdybys měl zájem, budu ve své kajutě politá javorovým syrupem. Nelitujeme-li, co je v domě, není pro mě. Zdávám to. Tak ve 13:00. Vrátil ses. Jak vidíš? Já tušil, že jsi na cestě. Akcie Kumaren vylity nahoru. Dali dokupy kraxn, co překročí hranice dimenzí? Kdy startuju? Je to let jedním směrem, není s ní navratu. Jsem volný v 15:00. Jdeš do toho? Jsem zkušební pilot ve vesmírném sboru. Je to moje práce. Já vím, že asi nebudeš mít zájem, ale do smrti bych se nenáviděl. I kdybych ti to aspoň nenavrhl. Nenavrhl co? Jestli máš zájem, budu v poledne ve své kajutě politý humorovým koktejlem. Nevěděl jsem, že seš ujetej tímhle směrem. Nejsem, 35 let jsem šťastně ženatej. Jen chlap jako ty zamotal člověku hlavu. Lituji, ale dneska mi uvaříme. To je Freya. Nachystej mi uzenáče. Na snídani jsem zpátky. Vidím je, tamhle dole, žuchli do té louže. Katapultuju se, počítači. Ale Eso, to je sebevražedný nápad. Je to moje vina, měl bych se omluvit, vím, co se patří. Obleč s ní ještě jednou. Prosím tě, Eso, nechoď. Zatni čipy, krasavice, a k snídani mi nachystej uzenáče. Jsem kapitán Rimmer. Arnold Rimmer. Přátelé mi říkají Eso. Přiletěl jsem z jiné dimenze. Vysvětlím to později. Teď vás vytáhnu z té brindy. Jak ti říkám? Haly. Ale ne, to jsem já, jen mnohem hezčí. Máte mě asi za panáka. Arnie vám toho broučka opraví. Je to hologram, nemůže se ničeho dotknout. Mrtvé, jo. Tak upřímnou soustrast. To musí být příšerná otrava. Pojďme, čerstvý vzduch nám udělá dobře. Nachystej mi uzenáče. Umíš to? Jsem tu na snídaní. Jakou muziku máš nejradši, Dave? Cože? Člověku to zvedne náladu, když si zaspívá. Mám rád Restabilist Gang. Tak jo. Chyť se mě za ruku! Chyť se za ruku! Promiň mi to, Dave! Teď se zachovám jako srap! Omdlím! Omlouvám se ti, jedeme dál! Kdo má rád Restabily? No tak! Dave, zpívej se mnou! Jo, smákli jsme to, umba, umba, já! Umba, umba, já! Je, Marťák, jak
si sundal ten kryt, je mi záhadou. Dej pokoj, je to tvoje zásluha, já bych v životě nespravil přívod paliny. Kdybys mě ty nedržel za kotníky, tak asi ten tě... Ten chlap vysel hlavou dolů a opravoval pravý motor, to byl vážně nářez. Smrty! Sehrali! Už vím, kde jsem vás viděl. Nebyli jste spolu na prostřední dvoustraně v báječných bocích Bagančatek? Podívej, Arne, o mně si můžeš říkat, co chceš, ale tady rampu z toho vine. Rampu? Na chlapa jako on přes dívka rampa docela sedí. Eso a rampa. To vypadá jako ty dětské Disneyovky s tím troubou rampou McPuckem. Neposlouchej ho, rampo. Musíme dostat tu skořápu ke hvězdám a na váš červený korál, ne? Ano, abyste si vy dva mohli hupsnout do horké mydlinkové koupele a hrát Kdo najde ponorku. Pane, koco, a asi chudák už moc dlouho nevydrží. Přijít o nohu? Bojím se, že ano. Operace, která by mě zachránila, je nad mé síly. Přijít o nohu? Ne, to je pěs. To mi nepadne žádný oblek. Krytone, připrav 500 kubíků kortikoadrenalinu, dvě pinty plazmy, laserový skalpel a nějaké kleště, třeba makrobulingtonky. Pane bože. Polní mikrooperace, součást základního výcviku ve zvláštní jednotce, půjdu se vydrbat. A já vyzvracet. Jak je kocour? Eso je dříve. Kocour je na tom dobře. Sedí na posteli a čučí do katalogu. Hledá si hodnou látku na nové šaty. Nevím, jak to Eso dělá. Je 36 hodin na nohou a furt plnej humoru. To je frajer. Plním si věci a zmizím. Nachystej mi úzenáče, nasnílím jsem zpátky.